Kde to najdu, kluci? Já moc se nevyznám v tom Fortnite, jo? Třeba shop, nebo... Shop? Kde je? Směšovací kapacitátor, uhni. Jsem chtěl říct, šmar. Kurva, co to je za hovna? Čet, kde to je? To musí jít někde nahoře, to je pičovina. Ojojoj! Kámo! Fakt, že jo, ty vole. To je jebat, co ti jebe. Je tam. Ten zvuk. Includes a speed reactivate animated digital time stream. Já to musím koupit. Nikdy jsem neviděl Back to the Future. Bráško, já tě to nadávat nebudu. Já ti jenom řeknu. Do it. Do it. Počkej, jo. Takže 13:28 mi přišla SMSka. Spočítejte, 90 minut. Ve 3. Já to asi koupím, kluci. No jako ne asi, jako o čem se tady bavíme, jako. O čem se tady bavíme, jako. A počkej, potřebuji to spočítat, ještě by tam někde měl být Dr. Emmett Brown. Yes, já to chci celý. Kámo, čekuj! U všech skotů! Směšovací kapacitátor, ty vole! To seru, ty magore, tak to seru. Cože to udělali? Time machine, jakože, hovno! To je jak ty vole ten létající pak del, jako jak... No tak to no. Tohle mohlo být trošku lepší, i když je tam jako, je tam tohle, kam sypeš ty vály. Už je skotů, co ti je, Karle? Čau, skoty. Ne, hrej. Já mám mutlou muziku. That's the power of love. Ne, ten ovladačaj. To je doktorová dodávka, vole. Vypadá tak. To je insane, no, v tomhle je Fortnite fakt insane, to jdi do prdele. Kde to koupím celý, všechno. Time Machine Bundle musím a Dr. Brown Bundle, jo? Jestli to chápu dobře. Tohle a tohle, to nejde dohromady. Tyhle dvě. I understand. AIR CZ1, Domyšáku, Sárušnice, Čakdisy, Jurica Marek, Ilame, Kokonate, Tomasinko, Anonymous, dík zasa pro krtečka, se šéf, hoši, díky moc. Vesták 800, to já to potřebuju. Takže 2500 plus 2000, ty říkáš 4,7, 4,5 ne? 4,5 to vypadá, takže... Já nehraju Fortnite, ale tohle už jakoby... Takže 4,5, takže koupím 5000 výbaků. Purchase. Ne, to, počkej, to já musím mít, to jako to není prdel. PayPal, jo, dobrý, tam mám... Počkej, mám 3 PayPal, jak mám věc. Tohle je prostě do sbírky, jako kdyby to pak už nešlo sehnat, tak bych byl fakt smutný, jako. Že prostě... Střídem kečup z brady, to nejde, kámo. To už je zaschlý, to jsem jedl burrito předevčírem, párek v rohlíku. Už nějakou spolupráci s Fortnitem, ne, jakože... Hoši, abyste jako si nemysleli. Ta spolupráce byla jednorázová, to já nemám žádnou dlouhodobou spolupráci s Fortnite, jako. Měli jsme jenom ten event, ale jako mimo to nemám jako žádnou spolupráci, to je prostě byla jednorázová věc. A teď jako tady jenom, teď jsem měl na to chuť, to vůbec není jako nic jako to. To bych vám řekl, to bych vám musel říct.
Jako mohli mi to dát zadarmo, jako, ale mají jak kartu? Co máš za tetování? To je tajný. To si musím říkat, že jdem do hry, to asi chci vyzkoušet se v tom projet, ale oni mě nenechají asi, co? Za mě kupujete, co chcete, jenom děbuju marketing. Jak tě ta hra dokáže přemluvit si koupit něco vlastně ani pořád nepoužíváš. Hele, je to jako koníček, víš co, máme rádi videohry, já jsem třeba rád, že mám nějaký skiny i v CSku, nebo že v LOLku, že třeba když s kámošem jdeme zahrát, je to takový pocit nějakého sběratelství, ne že bych byl úplně jako kolektor věcí z her, ale mám jako hry rád a když jsou v tom věci, které se mi líbí, tak jako mi nevadí si je pořídit, jako víš, jakože neznamená to, že to nutně musím hrát daily, ale tohle je pro mě jako, to se zbláznil se jako. Okamžitě mě to nasaď nebo něco. Hovno on... Počkej, ty kola? Co to děláš? Jo, to jsou kola, jasně. Tyhle byly u toho celou dobu, to nemám vůbec, to tam nebylo, kámo, tyhle kola, nebo byly celou dobu. Ty disky. Já tam chci tyhle. Já tam chci tyhle disky, počkej, tam jsou divný nějaký, vydrž, to musíme vyřešit. Tak. No, počkej. Ještě uděláme jednu změnu v nastavení, protože chci slyšet, jestli tam je nějaká copyright music. Kde jsem to dělal, chat? Já jsem to zapomněl. Já to equipnu, jenom jsem zapomněl, kde jsem. License audio. Ukaž. Krov však potichu. Total. Miluju to actually. Proč mi to tady cpe furt to auto na ovládání? Já chci řešit DeLorean. Locker, vydrž. Auto děláš v lokru? Svoje auto? Ti jebe. A kde je, prosím nás, já jsem fakt panic, jo, já jako... Tady nevidím. Cars. Chápu. A tady je jakoby SUV truck. Sport car. To je ono, já furt si to pletu. Nice. Edit styles. Barvu nechci. Dimini. Yes. Tohle jsou ony. To byla reklama na Goodyear jak svině v Back to the Future 1. Jak mu poprvé ukázal to auto a driftl takhle na bok, myslím, že měl Goodyeary. A úplně to kamera zabrala, to byl totální skvělý product placement, ty vole. A můžu si tam dát to. Proč tam nemůžu dát ty ohně? Já se tam můžu dát ty ohně. Co je tohle? To je pičo. Jovno! Teď mi to došlo, ty debile! Teď mi došlo, co to je, chápeš? Ty vole, teď mi to došlo. Tohle auto existuje, existuje v Česku i. Jo, jak se vrátil, takhle se, když se vracel, tak to měl zmrzlý, že jo. To je totálně cool, jako. Já nemám koupený ty... Tak to jdi do prdele. Tohle si musím koupit zvlášť. To mi neříkej. To nebylo v tom bundlu. Shit! Shit! Mám 1000 ještě. No tak to je vyřešený.
A ještě, yes. A show speed je v té hře, to mě vůbec nezajímá, kámo, tady mám DeLorean, ty vole. K čemu mi je I show speed, kámo? Jseš blázen? Jdu do hry. Kde to vemu? Každý auto, který teď jakoby najdu... Počkej, ještě upravím Martyho, protože mám... Marty, budeš mít směšovací kapacitátor na zádech. Dík za 5 sabů, bratře! Nevidím! Díky moc, chlapáku, děkuji ti. Děkuju. Jo, a tohle si dám. Ty hodně hraješ s Mikenem. Ne, jak jako, nechápu my spolu hrajeme už asi rok, nebo díl, nechápu teď, nerozumím dotazu. S Mikenem jako hrajem normálně, jako jak vždycky, jako už asi rok a půl. Jdu do hry, ukaž. Dáreček. Že mě nakazil Miken vyjadřováním. Tyjo, tak to nevím, nejsem si vědom, brácho. Hovno, to bylo dřív ty dárečky. Já mám jenom jeden, jo. 14 jich mám. Ty Spider-Man, Harry. Tak dávej. To je velký, no jasně. To nejde. Ojebali mě. Jak jako? Já myslel, že si jej můžu všech 14 rozbalit teď. Kurva! Tak to jsem si měl vzít, ten velký, no. Tak to jsem nepobral. Tam bylo You have 14. Podělali mě. No ale je to tady, Pupe, jako jestli se zdivil, že je tady Harry, tak on tady je někde. Jsi Eminem, Harry. Cože jsem? Eminem. Tady. A nemají jako charaktery, mají Hogwarts Legacy, asi, no. Co ti šepe? Nebelvír disky. Jdem. Co mám udělat? Zero build. Solo. Jdu. Okamžitě mě dejte DeLorean, nic jiného mě nezajímá. Jedu se projet. Děkuji ti, Draxi, za 5 gifted subů, kámo. Je slevače 35%. Dáme 4K. Jenom 50 díčko. Sorry, no. Já myslím, že já jsem někde viděl, že se teleportneš zpátky, ale to nevím, uvidíme, já to vyzkouším. Čekuj ty boty. On má ty Nike? Nebo jsem si je mohl... Ty boty Irele stojí 300 000, kluci, to jste si mě spletli asi s Agrealusem. Nebo s Hajzetem, jako jste blázní. No jasně, mám. Air Max. Air Max. Hele, já to potřebuji zesílit, kluci, já to prostě slyším nějak bídně. Tve, nepouštěj tady takový věci. Teď musím najít auto, jo. Je tady nějaký spot, kde víte, že ho najdu, čete, já fakt neznám tyhle věci, jo. Takže please help. Ty kola jsem equipnul, nebo jsem to neequipnul. To nevadí, to nevadí. Hovno! Battle Bus je ready! Už je zpátky! Už je zpátky, kámo, já jsem nehrál od té doby ještě. Benzínka jistota. No to já nevím, kde je, vole. Jdu. Tohle je taky cool, co ti jebe. Jak jdou ty hoď... Já jsem v píči z toho. Tamhle.
Máme nějaký obchůdeček. Mě zajímá jenom Deloran, nic jiného. Nechci s nikým bojovat. Čuráci, neskoušejte mě. Dobře, já si vemu zbraň, vy jste kundy, nevěřím vám ani slovo. Tady asi není Deloran, hoši. Já s váma nechci bojovat. Co to je, vole? Co to dělá? To bude dělat sníh? Hovno! Au! Au! Au, co je? A jo, to jsem si naložil sám. Vlastně ne. Chápu. Rozumím. Ser na to. Jde proskakovat oknama. Nice. Hoši, tady je parkoviště a nic tady není. Jste mě skemnuli, vole. Jo. Ty debile, já hledám Deloran, vyster se na to! Vyster se na to! Čo sráč, vole. Ty tady zimu, vole. Idiote. Ať mě fakt nesere, hochu. Zajebal mě, vole, Messi! Včera šlo Hajsetovi a Fligunovi ode mě spolu 15, tak teba takto nevynechám smějící se smají. Bráško, nic mi nedlužíš. Děkuju ti moc za 1000 korun. Vážím si to, že jsi stavil i tady. Děkuji ti. Jsem nasranej. Oni mě nenechají kluci si najít to. 3 hodiny budeme hledat auto. A pak, jestli najdu auto a hned mě někdo zničí, tak budu fakt nasranej. Ne, musíme najít auto tady. Musíme najít tady to. Musíme najít auto tady, kluci, jinak to... Musíme prostě... Jede o to... Víš co, já to potřebuji... Je v čem? V Humble Hills? Tady jo. No, tak to je docela velký, jakoby... Jseš magor. To je docela velký, jako přímo, a jo. Ok, já tam jdu. Já jsem penis. Děkuju, Mystic Snowflakeu, díky. A mají tady ozdobičky. Nice je to, nice. Co? My name is Optimus Prime. To si děláš prdel. Tak to je úlet, vole, cože? Kamo, v té hře je úplně všechno. Úplně. Ale úplně všechno. Slož se! Neumím to. Jako kdybych měl ochu, kdyby mě bylo 10, tak ti říkám, že jsem z té hry úplně svetovaný, nedělám nic jiného, nic mě nezajímá. Hraju to na tabletu, mám to na tričku, mám batoh Fortnite, mám, vole, pastelky Fortnite, mám penál Fortnite, mám vytetovaný Fortnite, hochu, to ti říkám. Jako tohle, kdybys mi dal, když jsme byli kidi, že bych tohle mohl hrát s kámošema ve škole. Sorry, já s těm dětskám nedivím. Tohle, kdyby mě zavalili do brainu, tak se zblázním regulérně. A na Vánoce chci skiny, chci výbaky, chci všechno. Jako chápu to. Fakt to chápu, bohužel prostě. Taky jsme byli dětská, taky jsem byl v píči z Bioniclu a tady je všechno, tady máš všechno, vole. Tak poslal jsi mě sem, kde je tady auto? Garáž, kde? Vole, jsi ve vatě? Tvoje, máte tady vilu jak... Homno. Slyšel jsem? A jo, to udělal ten kapacitátor. Vlevo, vytastrolí tečet. Nevím, co jsem naekvipoval. Mráz. Jo, počkej, sorry, kámo, já jsem to chtěl jenom zahodit, já jsem pičus. Kde, kluci? Tady jo. Hej, vyser se. Hej, kámo. Hej, nezabij mě to, že jo?
Hej, chat. Bráško. Se trošku nech mas na jedlo. Myslí si nebo já na jídlo mám a kdybych neměl, tak mám. Díky moc chlapáku, že jsi přišel podpořit i sem, vážím si toho. Chat, už mě nebaví tady běhat. Víš co? Vy nevíte. Hej, tam je auto. Tam je ikona. Ne. Co dupeš? Já si to chci užít. Kdo tady dupe? Jebe ti, dal jsem tam ty kola, dívej. Jedu na pole někam. Kamo, ale když pojedu 88 mílí v hodině, tak to začne... Ty čuráku. Omno! Omno! Debile! Jděte do prdele, kurva, teď! Ty vole, já jsem měl někam hoši do píčí! Ty vole, kolik vás tady je, vy čuráci, neskusně rozbít Deloran! To nejde, já to nemám nabitý nebo něco. Rozvoj, kde se to opravuje? Krásné povánoční dny klidu přeji a ať se daří do nového roku. Děkuju Snowflakeu, Usmívající se obličej s otevřenými ústy a smějícíma se očima. Je to rozbitý. Ty píču, kámo, tak tohle mi ochu, co ti jebe. Tak tohle, kdyby to mě zavalil ochu před 15 lety, tak se rozbrečím regulérně. To ti přísám, ochu. No, já bych se rozbrečel. Mé mi najeli trochu slzy, co ti jebe. Když jsem si jako děcko hrál s Legem, tak jsem nevěděl, i když ono bylo ve Vice City, šlo dát Deloran, takže jsem si něco podobného zkusil. Dávno už. A na střeše ti to dá loot ze starého Fortnite. Jasný no, že jsi něco dovalil z minulosti. Hotovo. Co ti na to mám říct? Ještě ty zvuky. Tak to je pay to win docela, ne? To nevím, to si zhodnoťte, já nevím, jako že mi to dalo legendární věc. Jasný, chápu no, tak to musíte vy jako říct, jestli je to pay to... Co to je tohle? Jo, to je boss. To no nechci asi. Já chci si opravit Deloran. Benzínku mi dej. A už to mám nabitý, takže znova dovalím looto. Ne, to jde jednou. Dívej, už nemám nabitý kapacitátor, vole, chápeš? Teda ten, no. Už nemám, už jsem piči. Víš co, ty máš jenom jednu cestu. Musíš najít nový auto. Aha. Musím zničit Deloran, kdyby ho někdo chtěl. Sorry. Kamu, to mě trošku jako neudělalo dobře, že jsem zničil Deloran. Kamu. Co se to tady děje, vole? Co to je za hru? To mi udělalo radost, dochu. To musím říct, že mě jako udělalo radost, prostě. Jenom, že potřebuju to znova. To je ten problém. Co svítím? What? Tak čeku. To je totální noob, jako já. Jo, tak já jsem spadl, no.
Brácho, já mám takový štěstí, že jsi takový debil. No tak to ne. Že jako jsi takový noob, že to není zbraň na dálku. Pochopil jsem. Celkově na to seru. Já můžu být tak rád, že to byl takový bot hochů, že... Směšovací kapacita. Vystrž hlavu. Co? Vás tady s toho nebudu honit s nějakým dementem. Nějaký sněhulák. Já jsi tam nechal. Hoši, Fortnite game, dejte mi pokoj. Běžte si pustit někoho jinýho. Proč se nemůžu vychlastat? To je prázdný. Ty vole, ty seš kokotina. Takže já jdu zpátky, no. Tam byly věci. Co tady jde? Už hráli jste, vole. Zasranej sněhulák! 3 hodiny to stojí za to zbraň schválně. Oni týmujou v soulech. To jsou močky. Mají kódy. Kontilo, díky za tvůj tier one sub, děkuju. Nechtěl bys si zkusit GTA roleplay. Hele, já hrál roleplay. Věřím, že třeba v GTA 6 to bude insane jako záležitost. Ale včera jsem si na 10 sekund pustil hrdina. 10 sekund jsem to pustil. A řekl jsem si, že tohle vydržet sledovat třeba 2 hodiny já bych třeba nedal, no. Jako. To auto, co směl, není to, co skoupil. To, co směl, je věc, co se spavnuje na mapě. To má ty schopnosti, ale to, co si musíš koupit, nemá. Jo, takhle, takže tenhle DeLorean byl vidět na mapě, to nebylo moje auto, proto mělo tu abilitu, proto je pro všechny. Takže tenhle DeLorean mohl najít každý, ten je v té hře Dropplay, jestli to chápu dobře. A můj skin auta je prostě někde a ten by neměl, no takže to není pay to win, chat. Chápeš? Legit dobře zvládlý, si myslím. Make sense. No ale měl equiplý ty ohně, měl equiplý ty počkej, a tak na co jsem tam dal ty své efekty? Počkej. Jako můj roleplay, jako já bych taky bez tak by to bylo ale víš co? Mně přijde, že oni to berou hodně vážně, ten roleplay, já jsem viděl fakt chvilku a její kámoš na Discordu to hraje a oni to jako hrotěj, jakože oni to nějak víc hrotěj, jakoby fakt, jako. Víš, jak to myslím, jakože mi přijde, že oni jsou, jako je to roleplay, jasně to budou hrotit, jasně to je na schvál, to rozumím. Ale viděl jsem to tak chvilku a nesedlo mi to, víš, že, nevím jak to říct, fakt jsem slyšel chvilku a říkám, jak ono to máš mít tak realitu roleplay, to dobře to dělá, pokud se na tom lidi baví a je to baví, tak za mě úplně v pohodě, jenom pro mě to asi, zrovna Herdiu jsem si pustil, jak tam stál a něco tam šeptal ty vole, tak jsem si řekl, ty vole. Víš, takový jako, že mě to nedělalo jako pocitově dobře. Chápu, jak to myslí, že to myslí vážně. Co to je? Ne, čím to zruším? No ne, jakože... Jasně to myslí vážně jako roleplay, ale já jsem to měl puštěný a mně to přišlo... Jako heavy to bylo prostě. A já jsem viděl fakt 10 sekund, takže... Může to být super, můžou se tam dít fun věci, jako jo. Jenom jsem si fakt pustil chvilku a řekl jsem si, tyjo, to je cringe, jako, zrovna to, co asi říkal, nebo... A lidi to baví a to je nejvíc. Hoď to dostaneš zbraň, ty kecáš. Však to je nějaká fort, ne, jakože mi to postaví nějakou... Jak to říct? Co mám rozsekat teď? Mám to rozsekat?
halus. Sorry, já nevím, za co to mám vyměňovat, já to moc nechápu tu hru, víš co, jakože ty věci, jak by... Ale tohle chci zkusit, strašně. K čemu to jako je, jako? No slajdní. Nebo něco. Nebudeš chodit po vodě, ukáž. OK. Týpek říkal, že k ničemu. Zajímavý. Čau Futurexi, čau Big Krtkusy. Jsem čekal, že budu víc slidovat. Máš rychlejší movement, myslíš? Ve Fortnite si nejde, už mám Sark Raiders, jsem přeplay, tady neměníš rameno, já už jsem se vás ptal minule, ale teď mě to zase úplně nutí. To jakoby... Zahoď tu pičovinu. Jo, ty to můžeš deaktivovat, aha. Romalíku, kupuju okamžitě. Já jsem viděl, že se... Prosím? Co to je tohle? Já jsem takovej Pepega. Já jsem takovej Pepega. Zdrhej hovno! Dělej, pochčí mě. Dělej! Cákej, prosím tě, cákej, ale už! Víc! Jo, to pojď. To jsem vzal kver na blízko, mám brokovnici, ty píčo! Já jsem dement. Ještě jednou potřebuji Delorán. Ta bunda je cool docela. Miken, drž hubu. Já potřebuju nutně Delorán. Takže to moje auto nebude mít tu abilitu. To mě vadí. Takže znovu, když půjdu na ten Humble Hills, do baráčku, tak tam bude zas tam ten. Můj nejoblíbenější díl Back to the Future. Tyhle, to se měnilo v průběhu let, tyhle. Měl jsem rád jedničku hodně, kvůli jako představení Deloránu poprvé, jak vyjede a tak. Pak jsem měl hodně rád dvojku. Trojka pro mě byla asi nejméně oblíbená, protože to byl jako divoký západ, ale zároveň dokážu... Asi trojka byla nejméně oblíbená, ale zase miloval jsem jakoby konec trojky. Víš, že tam nebyl tolik ten Delorán v té trojce. Ale ty vole, jako všechny mám rád, jako všechny mám rád. Ale jako měl jsem rád ty trojku pak, to fakt já jsem na to nedal dopustit, já jsem rád všechny, jako. A dvojka mě bavila hodně, ta byla hodně promakaná, jako. Všechny prostě mám rád, to nejde, to bych nemohl. To nemůžu. 3 díly to mám. Já taky nemůžu vybrat, jako... Ale jako... Já miluji ten starý český dubbing, víš co, on už teďka je novej. Takový, já ho poznám. Jeden je prostě novej. Teď na Netflixu jsem si šel novej. A to... Hej Matěj, co jsem ti řekl? Hej Matěj, co jsem ti řekl? Moši, ty seš kokot. Ty seš Mikenův donator, teď na mě bude Miken nasran. Hej, tenhle alert. Tenhle alert musí pryč. Miken, hej, já za to nemůžu, já jsem toho týpka jsem nikdy nelákal, vole, já nejsem jak hajzet, teda Melichar, že si sem lákám donatory. Rychle pryč. Brácho. Jako musíme zlepšit alert, jako tohle je blbý. Tohle je blbý. Moši, chlapáku, já ti děkuju moc krát za takový support tady, že jsi nasypal. A teď Mikenovi
budu muset dát 500. Chlape, děkuji ti moc. Děkuji, že podporuješ takhle streamery a vážím si takovýhle petelice a... Počkej. Já chci znovu zkusit tu věc. Navazujou na sebe. Back to the Future, no to samozřejmě, to hodně, to jako... Tam musíte všechny 3, tam nedávej druhý díl, nebudeš vědět. Pokud se páte na Back to the Future všechny 3 hoši, doporučuji. Ten film předběhl svoji dobu, celkové vysvětlením cestování čase, nějakých paradoxů, ty vole, nebo víš, že změněj časovou linku, je to vynikající. Moši, Crazy D, děkuju za 10 měsíců a Moši, velký, fakt děkuju ti chlape, děkuju. Jedem, budu to udělat. A děj, 88 mílí v hodině. Kurva, udělejte. Akorát jim trošku blbne to, že ta dráha... To je dobrý, jak se vyjde. Ještě jak je to v tom obalu od Plutonia, ty vole, já jsem v hajzlu z toho. Čau Nikol, Crazy D, Moši, vynikající věc, vynikající záležitost. Já jsem si to pouštěl na Netflixu a tam je ten nový dubbing. Mě to trošku sere. To je na chvilku asi dítě, jo. Hele, já jsem furt dítě tady v tom, to si nikdy nenechám vzít, jako, nechci, to si nikdy nenechte vzít. Tady ty radosti z toho, ať už jste dospělí nebo ne, ty vole, tohle nasrat, to si... Aha, proč to dělám? Jo, aby to neměl nikdo jiný. Kde to je? No, já jsem si to pouštěl na Netflixu. Na Netflixu je starý dubbing, ale vám, jako pokud to uvidíte poprvé, tak vás to srát nebude. Jenom já jsem měl na VHSkách dubbing, chápeš, na který jsem zvyklý, hlášky jsem zvyklý a ten hlas Martyho a... Myslím, že Dr. Brown má stejnýho dabéra, ale Marty je jiný. Marty má toho, jak dabuje Prima cool reklamy. A já to poznám. A já prostě, mě to vadí. No, tady je furt ten laser gun, jo. Kde je? Kde dupeš? Moc krát děkuju, chat, za ten support takhle po Vánocích. Fakt dík, já z toho fakt vážím, já fakt jako fakt. Čili nenapadlo. Já jsem se vždycky říkal... Vždycky jsme řešili, jak zní Harry Potter VHSK, ne, VHSK, jako VHS, no to je jak máte směšovací kapacitátor na... Někde mají proudový kapacitátor, v tom základním je směšovací kapacitátor a mě zajímá, jak máte, jako Slováci to... Nejde vidět, to bylo celý, on má Moši dlouhej nick, no, to nemůžeme vyřešit nějak. Query! To není na dálku zbraň, jo? Není, no. Jdu za ním. Za kolik měl shield? Kondenzátor toku máte, jo. To je zajímavé. Kondenzátor. Flux capacitator, no. Jak máte hele vole, kde mám káru, kde říká, kde je převaděč spojitosti. No pak řekne, že spojitej představovač. Jak to máte? Kurva, si to musím pustit, vole. Kondenzátor, kapacitátor, jo, to chápu, ale mě zajímá, jak máte převaděč spojitosti, ty pičo, to bude jako jiný sekec, podle mě. A dál... Nic si malý šídly za velkýho, já vůbec nepřemýšlím, já se tady s váma bavím a... Jo, to jsem udělal já, sorry, já jsem se lekl sám toho taky, já jsem se taky lekl. Máš ještě řízky? Ne, já jsem neměl moc řízku, já vím, že chat vždycky píše jo, ale já měl malinký řízečky. A jenom pár, já už jsem... Martine, neblázni. Žije tu, to ne, ale řízku jsem moc neměl. Včera už jsem měl uzený se salátem místo řízku. Už jsem řízek neměl včera ani, fakt.
Jsem debil. Vše ryba, rybu nežeru. OK, díky kámo. Ty máš kapra, ne, já jsem kapra nikdy ne, já jako kid jsem jedl rybí prsty. Rybí prsty a pak máma začala kupovat pangasius a ona jedla kapra vždycky, aspoň kousek. Já vím, že brokovnici. Ale rybí prsty jsem měl dlouho, kámo, a musím říct, že když pak šel do kuchyně a byl tam nějaký zbytek rybích prstů a víš, a dal jsi jakoby trošku vlažnej rybí prst jen tak. A pak lososa jsem jedl, no, pak jako lososa. To je mi zlé, no. Já kapra, mě jenom Jirka tady navnadil na kapra, jak tady byl Jirka Procházka, jak říkal, že měli toho střeboně vykoštěnýho, filety, a že vůbec nechutnal bahnitě, ale máma tenhle rok měla kapra a říkala, že vůbec, jakože nechutnal vůbec bahnitě, jakože byl fakt dobrý. Ty vole, to nabíjí hodně pomalu. Kosti, no. Byla opatrná máma a jako... Ale pochutnala si, ona říká, jestli jednou za rok toho kapra dá jako schutí, jako. Boiler neprodávám, bráško, to už je prodaný. Krásné zbytek roku Kájo, já měl lososa a kuřecí řízek, nesmí chybět LUL. Losos za mě pojď, hele a víš co, mě jakoby, jsem trošku kokot jako, ale mě pak k salátu k bramborovýmu si můžeš klidně dát sekanou, píčo, nebo cokoliv, klidně nudličky hovězí, vole, si uděláš, a normálně, nebo kuřecí, a jíš to se salátem, pak když už nemáš řízek, víš, nebo cokoliv, vole. K salátu si můžeš udělat co chceš pak, tu vole, párek, vole, klobásu, ty vole. Chápu, že pro někoho crazy, ale jako za mě úplně v pohodě. Bramborový salátu si můžeš taky dát bramborový salát, přesně. Ne, Nikol, ne. Jabko nedávám. Hej, přestaňte se o tom bavit, hoši. Protože já už salát, vole, nemám. Začínám na to, vole, mít chuť. A za 4 dny je Silvestr, kurva, a nemám chlebíčky. A úplně bych si napral hubu chlebíčkama. Jemnejma, mokrejma, vlhkejma chlebíčkama, ne žádnej vysušený hajzl. Víš, jako... Nebo bagetku nakrájenou s česnekovou pomazánkou. S hroznou, klidně i bez hrozny, s rajčetem. Ty debile. Jednohubky, já se o tom nebudu bavit. Já nebudu zhánět. Ty vole, já nechci jít do obchodu před Silvestrem, do prdele. Jsem přemýšlel, zajdu do Teska pro nějakou čerstvou bagetu a... Ty vole. Jako ta představa už teď mě schýzuje, jako. Vypadni, ty kundo, to je můj Delora. Zárny byle. To je moje akce, kámo. A kde teď jsem v tuhle chvíli? Zmizel jsem z mapy? Zmizel jsem teď tady z toho... Vidíš, trošku blbne jim to? Ta animace, že má být pode mnou. Mě by zajímalo toho vidět, jako z jiného pohledu. To jo, teď mě to došlo. Já bych to chtěl vidět z jiného pohledu. Já bych to chtěl vidět, když někdo jede a jak zmizí ty efekty. Sakra, to mám udělat. Má být pod tebou, no za tebou má být ta kolejnice, ona se objevila přede mnou. Ale mně se děje divná věc, já jsem si říkal, proč ovládám auto v ASD a zároveň i myší. Já se chci myší jakoby dívat kolem sebe, a já vždycky hejbnu a pak si říkám, co se to děje. Vidíš? To tak ve Fortnite je, jo, prostě. Jo! Kurva. To moc nevidím. Už jste říkali, že to můžu opravit na benzínce, tu káru. To jste trolili, ne?
OK. Dobře, netrolili jste, sorry. Chceš Delorán, Kundo? Co to je za zbraň? Co to je za zbraň? No. Kurva, spadl mi Jirka. Já jsem takový pič. Drž hubu, Miken, drž hubu. Fakt drž hubu. No, Delorán, dobře, už ho máš vypotřebovaný. No. Já ne, dejte mě pokoj. Mikene, kolikátej se zúčastnil Fortnite turnaje? Kolikátej jsi byl? Jo, aha. A Nesta vyhrál peníze a ty ne? Takže Nesta hraje líp Fortnite než ty? Aha. Tak to, já jenom, že víš, tryhardí, že máš myš, víš co? 600 Hz monitor a... Ale chápu, no, jsou Vánoce. Chápu. Ten věk už taky víš, ten aim. Mikene, ale já se nesnažím, chápeš? Já se nesnažím, vole. Já se snažím si užít Delorán, blbče. Já se nesnažím. Kam chceš, že já mám jako jít hrát? Mám jít hrát? Jako chceš, abych hrál? Jako já se nesnažím, já hledal Delorán, mám jít do akce. Počkej, já furt kontroluju. 15:00. Ok, za chvíli přijde nákup hoši. Tak pak odskočím si pro nákup a pokračujem. Míň mluv a víc hraj. To jsi na špatným streamu, bráško. Pro mě je nejdůležitější komunikace s chatem a zábava. Já moc jako hráč nejsem. Ale teď teď jdu na to. Čekuj. No pojď, čum. Tady nejdu, to je moc akce. Já neumím padat, kámo. Já padám třeba 17 let. Co to je za zvuky? Co je? Čekuj. Teď ti ukážu, vole. Kde hučíš? Kde to je? What the fuck? Se spravil jako sám sebe. Držu hubu. Čekaj, já musím přemýšlet, já vůbec já nevím, co to je. No, dobrý, ano, dobrý jebu. Viděl jsem kroky. Jo. A jdu. Koupíš si skin do Fortnite iShowSpeed. Mě iShowSpeed hoši vůbec nezajímá, jakože, chápeš, pro mě to vůbec není zajímavá jako věc si koupit ve hře jako iShowSpeed. Pro mě prostě Back to the Future. Chápu. Chápu s tím autem. Jízdem do akce. Já jakoby nesleduju iShowSpeeda. Respektuju to. Ne, co to bylo? Proč mi jako jen tak blikl monitor? Co to jako bylo? Co to jako bylo? Co to je? Co se to děje do prdele? Funguje chat? Stream? Mě hackujou. Moc šlapem na paty Agraelovi, víš co? Má strach. Hele. On má strach, kámo. Už jsme top zase stream skoro a on má schýzu a zase. Tak to je zajímavý, no. Já mám takový pocit, že to je tím, že nemám full screen a klikám na druhou obrazovku. Jo? Jo, tak sleduj, Miken. Sleduj, ty idiote. Kurva. Sleduj, kamaráde, jo. Ukážu, jo. To je dívej, já nejsem žádná sračka.
Dívej, jo. Neboj, neboj. Tady jsou jim hodně blbě. Neboj, neboj. Neboj. Neboj, neboj. Já vůbec není tam lutovat. Vyser se na to. Drž to, čet. Bliat! Nevyšel mi plán. Já jsem chtěl odletět. Kdyby jsem... To je tím, že se to sekalo. To se sekalo, já mi se to seká, kluci. Kdyby se odletěl, no, kdybych odletěl, tak jsem vyhrál. Úplně celou hru. Úplně. Jako, stačilo odletět prostě jenom. A mně to nevyšlo, to hráme zase Agrelus to udělala. Prostě on mě chce jakoby znemožnit. Co? To už jsem možná viděl, nebo to vidím poprvé. Tak kamo. Kamo. Jako hochu, tohle zapni, vrať sem někoho prostě třeba 100 let, ze 100 let zpátky, ale mého dej sem, takhle do té hry, ať to zčekne. Tak hochu si bude myslet, že jsme tady jako hodně světa. Co? Či tam myslel, že už není vlna? Jsem nepochopil teď. Já myslel, že už Battle Bus. Jak se to stalo? Furt je občas. Aha. Čet, počkejte, mám hovor. Mám... Sorry chat, maminka volala, že sestřenice právě porodila druhýho syna. Jsou zdraví, 2,70 kg. Tak mi musela informovat. Takže... Drobeček, já nevím, to prej váží víc, jak jsem vážil já při narození. Tak hlavně ať jsou zdraví a... Já nejsem strejda, to jako nejsem strejda. Sorry, já mám teď zásek, že přemýšlím. Děkuju, že jste hodný, hlavně ať jsou zdraví. Po Vánocích se narodil, no. Můj měl 4 kila. Počkej, vole. Kolik je takhle váha? Já se v tomhle vůbec nevyznám, hoši. Já jsem se o tohle nikdy, víš, jako... Já jsem vždycky byl takovej... Že jako já přiju sestřenici, aby byli prostě zdraví a všechno v pořádku a nejsem, víš, jak mamka, ta mamka z toho má Vánoce teď, chápeš? Mamka z toho je prostě na... 6,70 kg? Kámo, chudák tvoje mamka, ty vole. To si děláš prdel, sorry, já tuhle hru teď nevnímám, teď jsme se začali bavit, tak... No. Co to je za brokovník? Co to pičo, on má ten... Taky hubeňonky asi, co? Ne, hlavně jsou zdraví, všechno v pořádku, hlavně jsou zdraví, je všechno dobrý.
Co je tohle, chat? S kým tady bojuješ? A kurva. To on si vzal už v prdeli, ten debil. 3-4 kila, fakt. Jsem byl v novinách za váhu 5,25, jako jsi boost. Pozeráš stovky, já jsem teď vůbec nesledoval nic. Já jsem teď byl mimo, já jsem teď čekoval ten chat. Ty vole, 10,5 kila, hochu, to asi nejde, to asi nemůže jít normálně přirozenou cestou, ne, to nejde. Cože, když se narodil jak 6 kilo, z toho 2 kila byly ty jeho masivní vejce. Tohle je věc, kterou ženám prostě nezávidím, musí být strašně zvláštní. Jako, že ti v tobě roste jakoby živej člověk, další živá bytost, to já si neumím psychicky, jakoby. Psychicky, já jsem třeba overthinking člověk, víš co, a určitě jsou i ženy, co jsou overthinking, prostě a mají svoje věci. A najednou prostě v tobě roste jakoby jiný život. A mě zajímá jako, co se ti odehrává v hlavě, když jsi fakt, že třeba večer spíš a prostě ležíš v posteli a přemýšlíš nad tím, jako žena, protože jako prostě každý máme, víš, jako že jsme overthinkeři, spoustu lidí. A když nad tím jako začneš jako přemýšlet, jako že v tobě roste život, je to fascinující, je to neskutečný. Je to fascinující, zároveň ty vole si to představit, tak mám z toho úplně, že ležíš a že v tobě je člověk, mě jako docela schýzuje, jako že já psychicky bych se zbláznil, jako zbláznil bych se asi regulérně. No, se těší na další porod, nechápu, jo, tak v některých ženách se pak probudějí, jako ty víš. Třeba některé ženy ani jako si řeknou, že na to nejsou ready a fakt se v nich pak jako probudějí hormony, že to pro ně je tak silný emoční zážitek, že pak chtějí 5 dětí, víš jak. Že prostě pak je to začne v úvozovkách bavit a naplňovat. Počkej, jdu si pro DeLorean. Hell yes. Bad Wolfy, čau. I všem ostatním. Hele, tady je normální kára. To se změní v můj DeLorean? To by mělo, že jo? Bez těch abilit teď, to chci zkoušet. Yes, vidím. Aha. Jo. Rozumím. Bavit jako ženu, že baví porod. Nemyslím si, že ho baví porod, ale myslím si jako, víš, že to maminkoství, ty hormony, že ju to naplňuje, jako, chápeš? Neříkám, že ju nutně baví, vole, porod, jako porod. No, že porod jako není prdel, ale myslím ty emoce s tím spojený a... Počkej, sráči. Polip mi prdel, kurva, do kopce to nejede. Tak to jsem vypíčil, chat, teď už se nerozjedu. No a ještě jsem to najebal, no ne. Už jsem myslel. Sendo, díky moc, bráško. Počkej, vydrž. On se tvůj resub neukázal, nebo něco, zkuste někdy F5. Kam až udělají hru, no má, že já nevím, s tímhle enginem. Hele, týpek, rychle, lootnu. Ne, vystup. Hovno, zlatý skár! Jaký kár ho má? Totálně epic. On tě to neportne zas o tolik, ale... Total bot. Teď se ani nelootil tady. Já ho hrozně chci, takže ho nedělám. Dám mu headshot, one shot, no scope, top shit. Jo, Sendo, vidíš? On ten resub hoší někdy, že víš, že si řeknete, že ho nečtu, vy jste to ani neposlali, víš co? On to někdy musí dát F5, aby se ti to objevilo.
A tohle teda, to je píčovina, to asi nepůjde nabít ta abilita, prostě one time only. A tohle auto si nemusíš kupovat, chat teda, abyste si to zkusili. To můžete jít normálně tady do toho Humble Hills a tady v garáži to je. To moje auto je čistě skin, už to chápu. Hele, tam se něco děje, jdu to vyřešit. Další bod. Mně se líbí, že každýho, koho dám, tak je bod. A vždycky, když mě někdo dá, tak to není bod, víš co? Že mi prostě snižujete tu laťku tak, že já jsem schopný jakoby sundat jenom bota, víš co? A všichni ostatní, co mě sundají, tak už jakoby jsem potkal nebota, protože mě sundal, víš co? Takže vy mi říkáte, že já jsem schopný vlastně jakoby zandat jenom bota. A je příjemný, musím říct. Já nevím, co mám dělat, já nevím, co se mám vzít, já nerozumím. Já nevím, já nevím, já to netuším, já nechápu. Zelený AR, jo, zahodil jsem to, no. A furt tady není, hele, tamhle je slurp. Náboje nemáš. Nemám, no. To jo, no. Mám hlad. My snídali jenom křupky. Čet, hoši, vydržte vám. Nákup, chat. Už je tady do prdele. Hlídejte mě, nebo já nevím. Ona půjde zóna. Hned jsem tu.